Našich škodovek se dnes po britských silnicích prohání asi 150 tisíc, což je v zemi Jaguarů a Rolls-Royceů docela slušný komerční úspěch. Dá se ovšem vysvětlit také tím, že do ceny jednoho Rolls-Royce se vejde skoro 10 škodovek a že většina Angličanů má sice na škodovku, ale nikoli na Rolls-Royce. Na druhé straně ovšem nesmíme zapomínat, že každý Angličan je především Angličan, tedy člověk velice náchylný k jistému druhu snobismu. A když věci poměříme tímto měřítkem, potom úspěch škodovek vypadá skoro jako obchodní senzace. Ten, kdo se tady tento náš vůz rozhodne zakoupit, se totiž musí připravit na posměch svých spoluobčanů. O škodovkách koluje v Británii stejně nekonečná série nadsti utrhačných vtipů, jako kdysi u nás o východoněmeckých trabantech. Tady jsou aspoň dva na ukázku. Víte, proč mají škodovky vyhřívání zadních skel? No přece, aby řidiče při tlačení nezábli ruce. A nebo víte, co se stane, když do škodovky načerpáte plnou nádrž benzínu? Hodnota vozu se tím zdvojnásobí. A takto bych mohl pokračovat skoro do nekonečna. Není divu, že společnosti Skoda Automobile UK, která škodovky do Británie dováží, se tento druh publicity vůbec nezamlouvá. A tak se rozhodla k protiúderu. Nabídla všem zdejším komikům, kteří tímto způsobem žertují v nočních klubech i v televizi, bezplatnou zkušební jízdu, aby se přesvědčili, jak těžce se mýlí. Já se za komika nepovažuji, ale myslím, že jsem se k té zkušební jízdě kvalifikoval tím, že jsem vám vykládal ty dva protiškodovácké vtipy. A tak požádám tohoto typického anglického gentlemana, aby mě svezl. Budete tak laskav, pane Pakosto? Samozřejmě. Pan Ladislav Pakosta je technickým ředitelem Skoda Automobile UK, takže v něm máme řidiče vrcholné kvalifikace. Poslyšte, nezdá se vám, že ty některé anglické vtipy o škodovkách jsou docela vtipné? A samozřejmě, ale musíme brát v úvahu to, že se jedná o vtipy na starý automobil Škoda, nikoliv na favority. A my v první řadě se zajímáme o vozy, které v současné době prodáváme. Ale skutečnost je, že tyto vtipy nám velice škodí z hlediska prodeje a imidže značky Škoda na anglickém trhu. Konkrétně? Konkrétně v začátku prodeje automobilu jako nová škodovka. Kolik těch anglických komiků už využilo té vaší nabídky na bezplatnou zkušební jízdu? Ještě žádný. Tak já jsem tedy první. Ale neznamená to tedy, že ta vaše propagační kampaň tedy vlastně vybouchla? Ne, to v žádném případě ne, protože my jsme zaměřili naši kampaň na prodej současných automobilů, které se vyrábějí v Mladé Boleslavi, a snažíme se maximálně odejít od těchto vtipů, protože automobil značky Favorit je absolutně jiný automobil, než na které byly vtipy postaveny. A uvěřili vám zákazníci, kupují auta? Ano, protože naši původní majitelé vozů starých škodovek si v žádném případě vtipy o škodovkách nevyprávěli. To si vyprávěli všichni ti, kteří vůbec o škodovce nic nevědí. Kolik aut tady vlastně teď prodáváte? V současné době, to znamená v roce loňském 93, přestože jsme v začátku vlastně začínali jsme na zeleném poli jako nová firma Škoda, jako nový importér značky Škoda, prodali jsme za 9 měsíců více než 9 tisíc automobilů. No, já tady mám, abych tak řekl, nezávislý důkaz toho, že pan Pakosta nepřehání. Ten nezávislý důkaz je ve formě článku, který vyšel v londýnských Timesech. Říká se v něm, Škoda odrazila ofenzivu vtipálků rekordním počtem prodaných vozů. Takže skončím tuto zkušební jízdu tím, že popřeju britské škodovce ještě mnoho a větších úspěchů a neodpustím si to, skončím ještě jedním protiškodováckým vtipem. Jehož platnost ovšem, pane Pakosto, po této zkušební jízdě naprosto autoritativně popírám.
Ten vtip totiž zní takto. Řidič zastaví stopařce, naloží ji, rozjede se a povídá jí, poslyšte, slečno, vám nevadí, že mám škodovku? Ani ne, povídá ta stopařka, když to není nakažlivý. Tady je Northampton Carol Kinsel.